Tak jo. Dobré odpoledne. Jsem ráda, že stále v hojném počtu navštěvujete Blog expertů. Moc mě to těší, protože každý týden tady máme zajímavé hosty a bylo by škoda neslyšet přednášky, které jsme pro vás připravili na tento semestr. Blížíme se ke konci semestru a pro tu dnešní přednášku jsem zvolila téma, které se týká technologií, týká se jazyka, řeči a týká se vlastně informací, které se přesouvají z jednoho místa na druhé prostřednictvím kanálů, které k tomu jsou určeny právě díky tomu, že máme ty technologie. Je mi velkou ctí a mám radost, že tady můžu mezi námi dnes přivítat zástupce firmy Fonexia, paní Markétu Lerinci a pana Romana Poloka, kteří nám tady poví vlastně něco o tom, co je to za firmu, jak vznikla, čím je zajímavá a jedinečná, čím se zabývá a jak může být vlastně zajímavá i pro vás, protože třeba vám nabídnou i nějaké možnosti stáží nebo nějakých jiných aktivit, které s fungováním této firmy souvisí. Tak užijte si dnešní přednášku a doufám, že bude zase bohatá diskuze a že si to tady užijeme společně pěkně. Tak předávám slovo paní Markétě. Tak děkuji moc. Dobré odpoledne. A velký potlesk, že paní Mazáčová zvládla moje příjmení, protože to skoro nikdo nezvládne. Takže potlesk. Ať se rozhýbeme za začátku. Děkujeme moc za oslovení. My jsme si teď s kolegou Romanem říkali, když jsme dostali tuhle pozvánku, co bychom vám tak jako řekli. Krom toho, že teda jsme z té technické firmy a nezvládli jsme tady technologii, tak jsme si říkali, že bychom to mohli posunout trošku dál a mluvit o něčem teda zajímavém. Ale když se vrátím k tomu, proč nebo co bychom tady vám chtěli předat, tak jsme si říkali, aby to bylo něco, z čeho si fakt jako odnesete něco do života v rámci toho, co studujete. Abyste si vlastně dokázali představit, kde ty vaše vědomosti a zkušenosti, které nabídete tady na vysoké škole, můžete vlastně využít. A proto jsem vlastně přizvala k této prezentaci Romana, který vede u nás ve Fonexi Data Team. Takže ta druhá část bude právě více pro vás. A já jsem si říkala za sebe, že nejenom abychom vám řekli něco o Fonexi jako takové, ale říkala jsem si, že když jsme tady na půdě univerzity, takže bych vám teda ještě něco řekla o univerzitě, jak je univerzita vlastně důležitá i v tom v rámci vlastně budování nových firem, a to zvláště v Brně, které je velmi význačné právě pro co. Jo, my jsme vám tady vzali nějaký motivátory, že můžeme po vás házet třeba balónky, abyste se rozhýbali, tak čím je zajímavý vlastně Brno? Aha, a co třeba firmy, podnikání, říká vám to něco? Startupy, super, bezva, hážu první míček. Jo, bezva. Tak jelikož učím na vysoké škole, jak jsem si vzala dvě pomůcky, které každý učitel musí mít, jo? Takže já píšu startup, bezva. Aha, Brno Smart City, přesně, super, to může být v rámci těch startupů. Co vlastně ten startup je? Takový hezký slovo, že? Pořád se jako užívá, ale nikdo vlastně neví, co to je, že? Mm-hmm, to je spíš akcelerátor, ale jako dobrý směr, super. A startup je teda? Super, která? Mm-hmm. Jasně, která má jako inovativní většinu technologii. Bezvadný, přesně tak. Mm-hmm. Balonek, ano, balonek. Máme i propisku třeba. Kdo má tablet, tak... To byl ten akcelerátor, jo? Super, nemáme moc těch balónků, ale tak doufám, že si využijete. Pak je budete muset vracet, přesně na konci školního roku vám je vrátíme. Takže super, máme tady vlastně pojmy startup.
A ještě tím, že Brno je vlastně zajímavý, jste správně řekla ten akcelerátor, tady vlastně Jihomoravské inovační centrum, myslím, se kterým máte taky nějakou přednášku, tak přesně vlastně to centrum podporuje ty startupy, ty začínající firmy nebo vlastně začínající podnikatele jako takové, což je hrozně důležitý. Oni podpořili i nás, takže proto o nich lehce mluvíme. A dalším pojem, který je ale důležitý, je tento. Co je to spin-off? Teď vás zkouším, že? Abych vám dal ještě nějakou zkoušku tady. Tak o tom bude vlastně dneska trošku ta naše přednáška. Spin-off je vlastně firma, která vznikla z nějakého vlastně znalostního prostředí, z nějaké instituce znalostní, což je buď univerzita nebo nějaké technologické centrum. A většinou to vzniká tak, že jsou vědci, kteří mají nějaký grant, kteří vlastně mají nějakou vědeckou výzkumnou činnost a přijdou na něco, co by mohlo být použitelné i vlastně v tom reálném světě. Jo? Co se pak většinou stane? Co myslíte? Založí firmu, jasně, tak to jsou hodně šťastliví, když založí firmu. Většinou, když založí firmu, tak ta univerzita si řekne o nějaký buď podíl, takže spin-off většinou je i ta firma, která se snaží, aby univerzita neměla vlastně majetkový podíl na té firmě. A proč se ty spin-offy zakládají ale? Co myslíte, když to vzniká z té univerzity? Teď je ticho, to je těžká otázka asi. Já se hodně ptám, aha, pardon. Tak spin-offy vznikají hlavně proto, že vlastně přes tu univerzitu, když vám to řeknou vaší řečí, nemůžete moc proliferovat ty peníze. Jo, on je to docela jako těžký. A když máte nějakou zakázku a měli byste fakt jako si vzít nějakou jako fakturu z univerzity, tak to bude docela dost náročný. Oni nemají na to základové střediska, které by vlastně mohli použít. Takže i proto vlastně se zakládají další firmy. Ty spin-offy nejsou na té univerzitě žádným způsobem závislé, pokud tam není nějaký majetkový podíl. A vytáhla jsem si nějaké čísla ze statistického úřadu, jenom abych to měla teda něčím podpořený. V České republice je zhruba 51 spin-offů. Ze 14 institucí, z toho je z nich 39 vlastně starších než 5 let, což je docela jako solidní číslo, vám můžu říct. A z toho jenom 17 má víc než vlastně 10 zaměstnanců. Čím si myslíte, že to je? Jsem prozradila, že nemám moc balonků, že? Ano? Ze statistického úřadu. Českého. ČSU. Protože většinou ty spin-offy zakládají akademici, kteří celý život vlastně strávili na půdě univerzity a nemají vlastně potuchu ani jak se podniká, což je úplně jako v pořádku. Jenom prostě bohužel potom většinou oni zůstávají i na té univerzitě a tříští svou pozornost. Co myslíte, že je tohle, když jsme mluvili o těch startupech? Je to takzvaný unicorn. A unicorn je startup, který má aspoň miliardovou valuaci, což je fakt hodně peněz. Tohle bohužel ještě nejsme. My jsme zatím ten spin-off, který vznikl z univerzity a jsme na to velmi hrdí. Tak jak jsme vznikli? Nějací vědci si zkoumali nějaký takový jako projektík ohledně biometrie. Řekli si, pojďme na takovou jako celosvětovou soutěž. A tak se přihlásili a zvítězili. Což je docela fajn. Jenže co se stalo pak? Když zvítězili a ta komunita byla fakt malá, protože v té biometrii prostě bylo třeba 5 středisek na světě, tak začaly se vlastně chodit poptávky. Začínal být zájem. Takže co oni udělali? Začali panikařit, protože prostě nevěděli, co s tím mají udělat. Že jo? Doposavať vlastně si zkoušeli, jak ta věda, ten výzkum může fungovat vlastně v praxi. Dostali nějaké ocenění a říkali si, tak asi budeme muset začít nad nějakým způsobem podnikat.
A tak založili firmu. A to je vlastně celá pohádka. Ono to tak lehké nebylo. A v roce 97 vznikla vlastně na půdě FITu řečová skupina akademiků, která vlastně byla druhá až třetí na světě. A kdy fakt jako nikdo ještě nevěděl, co ta biometrie, co ta analytika vlastně vůbec je. Takže oni začali zkoumat věci, začali zkoušet, jak by to mohlo vlastně fungovat. Nikdo to nevěděl, nebyli žádní mentoři, experti vůbec tady v tomhle. A fakt jako ti vědci se snažili co nejvíc, aby jezdili pryč, aby se učili od někoho, kdo v tom má aspoň třeba o 2 roky náskok. A zkoušeli, jak to můžou vlastně posouvat dál tady u nás v Brně. 2004, jak jsem mluvila o té soutěži, tak 2004 poprvé vlastně šli na celosvětovou soutěž, která je vlastně v biometrii. A tam měli velmi dobré už umístění, což bylo super. A vlastně si potvrdili ty své hypotézy a tu svou vědu a výzkum. 2004, takže ve stejné roce, už měli první poptávky a začali vlastně vyjednávat s univerzitou, jakým způsobem to můžou směřovat, jestli může ten spin-off vznikat, jestli se odloučit, neodloučit, jestli se to dá nějakým způsobem vlastně fakturovat přes univerzitu, nebo jakým způsobem to dělat. Teďka v současné době, jestli víte, jak to funguje, tak jsou nějaké CTT, což jsou transfery technologií, které vlastně jsou na univerzitách. A ty transfery technologií se snaží pomáhat vlastně těm začínajícím podnikatelům, které vyrůstají vlastně z řad těch výzkumníků, aby mohli podnikat. Ale dříve to tak nebylo a nikdo s tím neměl zkušenosti. 2005. Naši vědci zase uspěli a tím pádem byl větší tlak na to, aby začali fakt něco dělat s tím produktem nebo s tou technologií, kterou už uměli. Další poptávka 2005, což už byla druhá. A v 2006 se konečně dohodli s univerzitou a vznikla vlastně Fonexia. A v té době jsme měli 6 společníků, všichni byli z univerzitního prostředí, takže všichni byli akademici. Takže všichni akademici si řekli, juhu, tak jdeme, naskočíme prostě do toho super autobusu a jedeme na velký výlet, bude to sranda. Ona to zase taková sranda nebyla. 2007 jsme zaměstnali prvního člověka, pořád 6 společníků. 2008 se z těch 6 společníků jeden stal teda ředitelem, aby to nebyl teda úplný chaos. 2008 a na konci vydělal 1 milion korun, což když vznikly v roce 2006, tak to úplně není moc peněz, že? Když si to rozprostřete, dělal na 12. A v 2010 najeli prvního obchodníka. Aha. No, to bylo tržby. Obrat, ano. A 2010, což je 2 roky po, odešli 2 společníci, protože se chtěli věnovat vlastně vědě a výzkumu, nechtěli prostě být v tom biznise. A najel se první obchodník, protože přece jenom ti vědci to prodávat, to nebylo úplně ono. A 2011 jsme získali první velmi prestižní grant, což relativně nastartovalo tu Fonexi jako takovou. No, a teď už se dostáváme do něčeho, kdy teda jsme nastoupili do toho autobusu, bylo to velké nadšení, teď jsme jako dojeli někam a zjistili jsme ale, že jsme si to tak vůbec ten výlet nepředstavovali a začal fakt velký chaos. Protože se začaly vlastně to kolečko celé, které nastartovali, tak trošku začalo být rychlejší, než si představovali. Takže v roce 2012 už bylo 5 lidí, změnil se ředitel. A pro představu 5 milionů obrat. 2013, čili za rok, už bylo 10 lidí, což z 5 na 10 přeci jenom to už jako se musíte starat nejenom o stravenky. 2014, pozor, 16 milionů a 20 zaměstnanců. Jo, takže jako docela skokový nárůst a už jako musíte začít řešit nějakou organizační strukturu a tady tyhle věci, což přece jenom, když jsou to akademici, tak to doposavat úplně nedělat. No a 2015 byl takový trošku pád, protože už to nezvládali a vlastně nevěděli,
kam půjdou, jaká je ta vize, jaká je ta cesta, co vlastně chtěli dělat. Proto v 2016 odešel jeden společník, ale dva přibyli. Ti dva vlastně působili už v té firmě a jeden z nich se stal vlastně naším ředitelem, který je doposavať. V té době, my tomu říkáme Fonexia 2.0, protože teďka přece jenom, jak máte 4.0 a všechno a retail 2.0, tak jsme chtěli být taky cool, tak prostě jsme si řekli, že budeme Fonexia 2.0. Tak už je z toho chaosu jsme jako si řekli, že musíme se vymanit a fakt jako jsme se začali začali jsme tak, abychom se z nás stala opravdu ta firma. Aby to bylo něco trošku zajímavého, aby to nebylo chaotické a abychom se začali dělit na oddělení, aby někdo tam měl prostě, aby tam byl ten náčelník, aby nás někam vedl, aby tam byl nějaký ten kormidelník. A vlastně v září 2016 jsme měli třetího ředitele, který je doposavat a je to Michal Hrabý, za kterým jsme docela vděční, protože jak vidíte, tak teď to začíná být teprve dost zajímavé. 2017, 50 milionů, což už je docela fajn. A 2018, což je teďka, už nás 50 lidí a čekáme na konci roku, kolik vyděláme peněz. Ale zatím to vypadá docela dobře. Takže to je taková jako takový náš trošku příběh, ale tady to vidíte jenom tak jako pěkně, ale já bych asi vám chtěla říct, co jsme si z toho vzali, nějaký takeaway, protože to nebylo jednoduché. Takže nejdřív to, co fakt jsme nezvládli. Najímali jsme hodně mladých juniorních studentů, kteří přece jenom jsou bezvadní a stojí vás málo peněz, ale pokud chcete, aby to nebylo jenom tak jako, že pět kámošů si řekli, pojďme spolu podnikat, tak potřebujete, aby tam byl nějaký i senior, abyste ty zkušenosti nějakým způsobem získali. Zároveň jsme neměli žádné zkušenosti z vedení týmu, takže i tohle bylo něco, co nás vlastně pořád brzdilo, aby ta firma se fakt jako nastartovala. Neměli jsme žádný čísla. Ono jako je dost těžký udělat tu matiku bez těch čísel, jo. Když nevíte, jaký je váš prodejní cyklus a nevíte zhruba celý rok, jak budete prodávat, tak je fakt těžký něco plánovat. Takže jediné, co jsme věděli, byl aktuální zůstatek na účtu, což úplně jako není dobrý. Přece jenom jako to cash flow je docela fajn znát a stejně tak jako je dobrý znát, kolik nám ten projekt vynese peněz a jestli vůbec stojí za to do něho investovat čas a peníze, protože na tom jsme fakt taky propálili hodně peněz a našeho času. Zároveň jsme nebyli jako fokusovaní. Tím, že tam byli akademici, což je jako super, protože jsou neuvěřitelně inteligentní a jsou vizionáři a táhnou vás na ten produkt dál, tak je to báječný. Akorát, oni sedí jedním pozadím na dvou místech. A to není dobrý. Pokud chcete něco akcelerovat, tak prostě fakt musíte do toho skočit a jít do toho jako naplno. A to nás hodně brzdilo a brzdilo nás to v podstatě až do roku 2016. A nějaká jako odvaha, jo? Odvaha konečně vystoupit z toho, že teda jenom jsme ti akademici a z toho je, že jenom nabíráme vlastně ty juniory. A vlastně nějaká investice, tak o tom jsme nepřemýšleli, protože tam byl nějaký jako strach z toho, co se vlastně všechno může stát. A sebereflexe. V té době tam byly lidi, kteří třeba rozjeli 3 spin-offy, což je super. No ale jak si na tom stojí ty 3 spin-offy? Nic moc. Takže ono je jako dobrý, pokud chcete prostě nastartovat ten biznis docela velkým, fakt jako i tady tohle si říct, hele, mám na to, jako nepotřebuju kolem sebe lidi, kteří mě vlastně doplní. A to nás hodně dlouhou dobu brzdilo. A jsme strašně rádi, ale že jsme se tím prošli, protože jinak bychom nebyli tam, kde jsme teď. A teď to dobrý. A za tu dobu se tam vytvořila fakt super parta s energií, která prostě neměla strach. Neměla strach vůbec zkoušet ty věci, oslovovat nový zákazníky, oslovovat prostě nový vědce, kteří nám vlastně pomáhali se rozrůstat a jít dál. Vytvořili jsme si strašně dobrý partnerství s našima zákazníkama, nebyli jsme jenom někdo, kdo jim něco prodává, ale fakt jsme s nima řešili ty problémy a pomáhali jsme jim a různě jsme je třeba vzdělávali ve věcech, které třeba neuměli. Takže to nám hodně pomohlo, hlavně v začátcích.
Osvícení. Osvícení těch akademiků, že si řekli, hele, tak tohle třeba nebudeme dělat, nebo hele, odejdeme, prostě chceme, aby Fonexia rostla dál. Tak to bylo něco, za co by jako opravdu zasloužili velké díky, protože určitě to není nic jednoduchého. A zároveň i štěstí. Říká se, že štěstí čeká na člověka připraveného a myslím si, že hodně lidí ve Fonexii tomu dali a fakt jako se snažili tomu štěstí jít napříč. A samozřejmě naše DNA. Nikdy jsme nezapomněli na to, že jsme vznikli z univerzity, protože ta je prostě hrozně důležitá. A zároveň v současné době pořád s ní spolupracujeme a to partnerství je hrozně moc důležitý nejenom v tom biznisu, ale i v těch grantech, i vlastně v tom, že posouvá ten produkt stále dál. A samozřejmě dívat se trošku vizionářsky, kam chceme jít. Takže tam máme spoustu lidí, kteří to táhnou vlastně dál, kteří se nezastaví jenom tak, že si řeknou, dobrý, to stačí, ale vlastně kteří nás pořád nějakým způsobem nám dávají výzvy neustále, že, Romane? Až si někdy říkáte, jako já už nechci vlastně. Ale je to báječné, protože to vlastně dělá tu firmu mnohem, mnohem silnější. No a co teď? Teď stále jsme v Brně a je nás v současné době 53. A nikdo nás nezainvestoval, což znamená, že si rozhodujeme o věcech sami. Jsme za to docela dost hrdí, protože za tím ředitelem pořád můžete zajít na chodbu a říct, hele, prostě nemyslím si, že třeba tohle můžeme udělat, nebo právě, že můžu to udělat. Takže to je jako super. Máme za sebou 12 let historie. Všechny ty věci, které jsem vlastně říkala, co byly třeba negativní i pozitivní, nás posouvaly dál. Jsme ve více než 60 zemí. Máme tam různé projekty, hodně rozjíždíme třeba teďka Jižní Ameriku, což je něco, co jsme vlastně ještě před rokem vůbec nedělali, takže máme fakt jako nový výzvy. A ten náš business model funguje tak, že my děláme buď B2B, což je business to business, třeba call centra, to je třeba náš vlastně partner, jedeme teda partnerský model, čili nemáme koncového zákazníka, ale vždy přes partnera, a nebo B2G, což je business to government, takže hodně vládní projekty. No a co teda vlastně děláme? Děláme toho jako hodně. A než bych to tady měla vysvětlovat, protože já tady nejsem za tu technickou linku s nás dvou, tak bych vám to asi vysvětlila tak, jak jsem to pochopila já. Děláme v podstatě dvě věci. Jedna je biometrie. Biometrie znamená to, že jsme schopni rozeznat vlastně z řeči toho řečníka. Jsme schopni rozeznat, že jsem to já, Markéta, která má třeba tolik a tolik roku, mluví takovým amakovým jazykem. A jsme to vlastně schopni rozesnat, i když máte třeba v nahrávce více lidí, tak kdybyste tady teďka mluvili a já mluvila do toho taky, tak ten systém, vlastně ten náš software umožní to říct. Jo, a jedna z nich byla Markéta, protože už mě mají nahranou. Takže to je vlastně jedna ta větev, kterou děláme, která je hodně právě v tom governmentu. A ta druhá větev, to je vlastně ta analytická. Což si představte tak, že si něco třeba nahrajete, nebo třeba jste na nějaké schůzce a teď si něco byste si nahráli a ten náš software je schopen to přepsat vlastně do textu. Takže pro vás žádná práce, nemusíte si psát, ale zároveň to třeba pro naši partnery může znamenat to, že tam hledají klíčová slova vlastně v tom přepsaném textu, což pro mnohé našich partnerů je docela velmi, velmi důležité. Takže pokud někdo volá třeba do nějakého nákupního centra a říká, prostě je tam bomba a xkrát řekne bomba, tak vlastně náš software dokáže identifikovat, že hele, on říkal třeba pětkrát bomba tady v tomhle, takže ta nahrávka je asi nějakým způsobem jako špatná, pojďme se na to podívat a vlastně ti naši partneři už to pak rozklíčují vlastně dále, co se tam odehrálo. Tak, ale já teda tady úplně nejsem tak, aby to vysvětlila technicky, takže já předám slovo tady mému kolegovi Romanovi, který víc bude mluvit o tom, vlastně kde by mohlo být to vaše uplatnění, kde vlastně to, co my děláme vlastně s datama, protože ten náš biznis je docela dost o datech, že? Bez nich bychom nic moc neudělali a to je vlastně prostor taky pro vás. Takže klidně, ještě si máte nějaké otázky, jak se ptejte teďka, nebo to prostě pokládejte nějakým způsobem jako i potom. Je to na vás. Jo, k mé části jsou nějaké otázky. Byla jsem rychlá a měla jsem moc otázek já, že? Pardon.
Takže dobrý večer. Já budu teda pokračovat. Děkuji Markétě za ten úvod. Možná spoustu věcí řekla a já se budu v některých opakovat, za to se omlouvám. Ale možná bych vás chtěl požádat, když budete mít nějaký dotaz, tak se ptejte přímo. Domnívám se, že žádná otázka není hloupá. Já se naopak myslím, že hloupost je se nezeptat, když mě něco zajímá, takže klidně se ptejte. Já na začátek začnu takovým příběhem. V době, kdy jsem byl ještě teenager, tak mobily úplně ještě nebyly, nebo byly, ale byly strašně drahý. Takže začnu takovým příběhem, co se mi stalo. Volal jsem své přítelkyni na pevnou linku, zvedl to povědomý hlas a řekl: Nováková, prosím. A já jsem spustil něco takového: miláčku, ten včerejší večer byl úžasný. Prostě kdy vaši rodiče pojedou znovu na chatu. A co myslíte, že se stalo? A začalo nekonečné ticho, které mi přišlo, že je skoro hodinu. A potom docela takový chladný hlas, který mi řekl: to jste vy, Romane? To asi chcete mluvit s mojí dcerou. Tak to jsem věděl, že mám problém. A naše technologie, vlastně technologie naší společnosti pomáhají ne konkrétně tomuhle případu, ale podobným use caseům řešit tak, aby se tyhle situace nenastaly. Takže představme si za tím příběhem, který jsem vám říkal, příběh, kdy někdo vlastně přes telefon se snaží ovládat nebo nějak manipulovat s vaším bankovním účtem. Takže vlastně naše technologie zajistí to, že někdo, kdo volá za vás vaším jménem, nejste vy, ale je to někdo jiný. Jak už Markéta říkala, těch skupin oblastí nebo tomu, čemu se věnujeme, rozdělujeme na takové dvě základní skupiny. Tou první je hlasová biometrie, což už Markéta trošku představila. Já jenom k tomu doplním, abyste měli nějakou představu, jakým způsobem to funguje. Takže kdybychom měli mou nahrávku a našimi technologiemi se ji snažili nějakým způsobem zkoumat, tak byste zjistili, že se jedná o mou osobu, že jsem muž, že mi je 44 let a mluvím česky. To znamená, je tam ta identifikace mluvčího, je tam identifikace věku, pohlaví a případně jazyku. V současné době je to, ty technologie fungují tak dobře, že v podstatě jsou úspěšnější než člověk. To znamená, při vyhodnocování konkrétně hlasové biometrie technologie dokáže daleko lépe poznat, jestli se jedná o toho daného řečníka nebo ne. Zašlo to až tak daleko, že v podstatě naše technologie používají vlastně soudy k dokazování, zda ta osoba je ta, o kterou se jedná, či nikoliv. Jeden z našich vlastně takových vážených zákazníků je Bundeskriminalamt, což je v podstatě taková německá FBI, a právě tyto systémy používá vlastně pro identifikaci mluvčího. Druhou skupinou je pak analýza vlastně obsahu. Markéta už to zmiňovala, já bych to možná ještě víc doplnil, abyste měli pod tím nějakou představu. Takže v podstatě jedná se o vyhledávání klíčových slov. To znamená, představte si call centrum, které má tisíce hovorů denně a za měsíc to můžou být skoro miliony a mají v tom hledat nějaké slova. Standardně, když vlastně call centra nepoužívají žádnou technologii, tak v podstatě svými lidmi jsou schopni hledat nebo nějakým způsobem analyzovat jenom 1 nebo až 3 % vlastně hovorů. Naše technologie jim umožňují projít vlastně ty hovory všechny. Takže všechny hovory, které přejdou přes call centrum, tak vlastně naše technologie jsou schopny zpracovat. Takže u toho vyhledávání slov si můžeme představit třeba konkurenci, to znamená, vyhledáváme ve všech hovorech, jestli zazněla nějaká konkurence, co konkrétně, případně jaký produkt vlastně zákazníci zmiňují.
Potom je to samotný přepis, to znamená, z té hlasové nahrávky vlastně vznikne text, nad kterým se dělá vlastně samotná analýza. A poslední je voice activity detection. To si můžete představit, že naše technologie určí, jak daný ten řečník třeba hovoří rychle, případně jestli nehovoří vlastně přes sebe. A kde se můžete s těmito technologiemi setkat? Já už jsem to trošku nakousil, ale pokud jste volali někdy do call centra nebo v podstatě na mobilního operátora a zaznělo tam takovýto klasický na začátku, váš hovor může být monitorován, tak jste se v podstatě setkali vlastně s našimi technologiemi, neboť vlastně operátoři nebo velká call centra v České republice používají právě naše technologie. Oni ty nahrávky potom vlastně zpracovávají a dělají vlastně analýzu vlastně nad těmi hovory. Tak a teď bych přišel, nevím jestli k něčemu víc zajímavějšímu, ale rád bych nakousil nějaké téma, co se týče samotných technologií, jak je zdokonalujeme, jak je trénujeme, jak fungují a případně něco málo řekl, pouze základního, nemusíte se bát, o umělé inteligenci a případně o neuronových sítích, které vlastně naše technologie trénují. Neuronové sítě si můžeme představit, já teď uvažuji, jak začít, v podstatě je to nějakým způsobem i z biologie nebo fungování lidského mozku. V podstatě jde o to, že ukážete umělé inteligenci nějakou skupinu dat a on na základě toho si vytvoří nějaký model a díky tomu se učí. To znamená, když mu dáte další úkol, tak on na základě toho, jak je naučený, tak pokračuje vlastně dál. Vysvětlím vám to na takovým krásným příkladě. Když učíte malé dítě rozpoznat, co je kočka a co je pes. Děti to jsou takový ti malí lidi, jestli jste ji viděli někdy. Když učíte malé dítě vlastně rozpoznat, co je kočka a co je pes, tak mu ukážete nějaké dejme tomu tyhle dva obrázky a říkáte si fajn, takže když uvidí kočku, tak bude vidět, že to je kočka, když uvidí psa, že to je pes. No a akorát potom potká čivavu a říká si, je to doufám čivava, aby někoho neurazil. Teď je to strašně moderní. A říká si, no a to je co? To je kočka, nebo to je pes? A neví. Takže funguje to tak, že i tomu dítěti musíte ukázat více psů anebo více koček, aby on lépe rozpoznal to, co po něm vlastně následně chcete. A stejně tak fungují neuronové sítě, to znamená, čím více jim dáte dat, tak tím lépe potom vlastně zpracovávají a učí se, jak mají ten daný případ vlastně vyhodnocovat. My tomu říkáme vlastně nakrmit neuronovou síť. Takže potom určí, že to je pes. Tak, jelikož už jsem vám řekl, že potřebujeme data a víte, že jich potřebujeme hodně, tak bych se vás teď spíš zeptal, nikdo se zatím na nic nezeptal, tak se zeptám já. Co si představujete pod pojmem data? Jaká data? Ještě máme jeden balónek, možná dva. Tak máme jich víc, ještě máme propisky. A co si myslíte, jaká data používáme? Nebo jaká data potřebujeme k trénování? Záznamy čeho? Jakého typu? Super. Takže hlasové nahrávky, takže to je jedna obrovská část dat, které vlastně používáme. Jo, hazíš dobře. Tak děkuji. Co dál?
Není to jenom o hlasových nahrávkách, ale je to spousta dalších věcí. Napadá vás ještě něco dalšího? Takže super, potřebujeme k tomu přepisy, potřebujeme k tomu nějaké texty a nějaké anotace. A teď něco složitějšího? Kód, to už je hodně zatím, ale samozřejmě to s tím souvisí, ale jako takový vlastně, co používáme, tak jsou vlastně další nějaké texty, slovníky, pro třeba jednotlivé jazyky potřebujeme vlastně nějaké statistiky používání slov v daném jazyku a tak dále. Takže těch věcí je opravdu hodně. Asi nemá cenu, abych to tady všechno vyjmenovával, ale chtěl jsem vám to uvést, abyste věděli, co všechno do toho vstupuje a co s tím souvisí. Teď bych se zeptal, když už víte, jaká data používáme, tak když se vrátíme k té první kategorii, to znamená ty vlastně hlasové nahrávky, jaké informace se domníváte, že vlastně sbíráme nebo nás zajímají vlastně k té nahrávce? Zase vás poprosím o nějakou, zatím nebyl dotaz, tak pojďme, co vás napadá. Sedíte daleko, jinak byste měl míček. Co dál? Zvuky pozadí, super. Tempo taky. Co dál? Pořád se držíte toho stejného tématu, zkuste se na to trošku povznést. Prosím? Přesně tak, je to jazyk. Já si přejdu k tomu, abyste viděli, co všechno zkoumáme. Takže těch věcí je, myslím, 30 nebo přes 30. Ale v podstatě jste mohli navázat na to, co už jsme vám řekli. To znamená, my potřebujeme k té nahrávce vědět správně, jak jste řekl, jaký jazyk vlastně použít pro tu nahrávku, jaký vlastně člověk, jaký má věk, jakého je pohlaví, a samozřejmě k tomu, co jste zmiňovali, nějaké informace technické vlastně k samotným nahrávkám. Takže máme tam audiosoubor, nějaké kodeky, frekvence, správně bylo poznamenáno nějaký hluk. A tohle všechno ovlivňuje vlastně ty technologie nebo to, co vlastně těm technologiím nebo umělým inteligencím vlastně dáváme a říkáme jim, hele, tohle je zašuměná nahrávka nebo tenhle člověk je muž, i když zní jako žena. A to jsou právě potom ty rozdíly, které jsem vám ukazoval u toho dítěte, kdy má rozpoznat, jestli je to pes nebo kočka. Tady tohle je, nebo to množství informací je spíše, jak bych to řekl, zbožné přání, abychom to věděli, protože samozřejmě o každé nahrávce tyto informace nemáte. Já to potom... Je to důležitý a správná poznámka, takže samozřejmě ano. A řešíme to i třeba, když je to nerodilý mluvčí. To je určitá skupina, kdy v podstatě to trénujeme i odděleně. To znamená, máte angličtinu, ale potom můžete natrénovat technologii na angličtinu, kterou používají. Já vím, že tam je třeba specialita u Francouzů, takže v podstatě angličtinu, kterou hovoří vlastně Francouzi. Takže super, super poznatek. A teď jsem zapomněl, čím jsem skončil. Nevadí. A přejdeme k té realitě. Víte, že používáme hodně dat a řeknu vám něco k tomu, jakým způsobem to funguje nebo jak to probíhá. Ten proces je docela zdlouhavý. Já jsem vám tady dal jenom část, nebo hodně jsem to zobecnil, abychom tady nebyli do večera, ale ty základní věci jsem vám tam chtěl dát. Takže na začátku máme nějaký požadavek.
Může to být vlastně to, co jsem zmiňoval, nový jazyk, dejme tomu ta angličtina mluvená Francouzi, ale může ten požadavek být taky na data pro nějakou konkrétní technologii. Takže když budu trénovat technologii na rozpoznání věku, tak budu chtít vlastně nahrávky, kde ten věk mám určen. To znamená, ty metadata, která jsem vám ukazoval, tak v podstatě budu hledat nahrávky, kde mám určen věk, abych tu technologii mohl natrénovat. Další část je ta nejhorší, a to je vlastně získat data. Tak abyste ty data měli a měli určitou spolehlivost a že těm datům můžete věřit. Já se k tomu ještě vlastně potom dostanu, ale je to jedna z věcí, kterou vlastně se náš tým zabývá. Potom, když máte dostatek dat, tak musíte je nějakým způsobem zpracovat a připravit pro ty technologie. Data vlastně získáváte od různých dodavatelů a je nutno je vždycky nějakým způsobem zpracovat. No a na konci je v podstatě nějaký výstup, nějaká technologie. Nejlépe je, když ten požadavek na začátku se rovná té technologie na konci. To znamená, někdy se to rozchází, ale ten cíl je, aby vlastně jste dodali to, co bylo na začátku požadováno. Já to ukážu nebo vysvětlím na konkrétním případu, aby vám to bylo více jasný. Tohle je náš produktový tým. Dělám si legraci. Máme jenom dvě. Takže ta holčička tam nepatří. A jinak je správně, že oba dva mají brýle, tak je to dobrý. Takže to si takhle vlastně naše produktové oddělení sedne a hluboce se zamyslí, co bychom mohli udělat. A představte si, že vysloví slovo Tagalog. Víte někdo z vás, co to znamená Tagalog? To bych chtěl dva míčky, protože jsem nečekal, že vůbec někdo odpoví. Takže já nevím, jestli všichni slyšeli, ale je to jazyk, kterým se hovoří na Filipínách. My když něco takového vlastně od produktového oddělení slyšíme, tak nám vždycky stávají vlasy s hrůzou, kde seženeme data, už přemýšlíme hodně dopředu. Nicméně musím říct, že na produktovém oddělení se tváří podobně asi jak ty děti na fotce, to znamená s výrazem jako berte to jako výzvu, jako nic nejde, že jo, sežeňte prostě data a natrénujeme to. Jenže realita je trošku jiná. Takže si sedneme a řekneme, no tak fajn, tak Tagalog. Ani nevíme, co to znamená, natož odkud to je. A říkáme si, tak co uděláme, tak samozřejmě vygooglíme, co to vůbec znamená. A řekneme si, tak fajn, tak je nás víc v týmu, tak všichni zavoláme na Filipíny a ty nahrávky nahrajeme a máme data. Jak sami tušíte, to je naprostá hloupost a utopie, protože my těch dat potřebujeme skutečně hodně. Takže tam potom nastává to přemýšlení, vlastně, jak ty data získat. Těch možností je několik, já jenom pár vyzdvihnu, abyste věděli, oč se jedná. Nejjednodušší, která vás asi napadne, tak si to stáhnu z netu a mám to. Takže to je absolutní utopie, takhle to fakt nefunguje. A je to výjimka jedna z tisíce, kdy se vám něco takového povede. A ještě zadarmo, to už vůbec ne. Potom je možnost podívat se do našeho datového skladu a říct, hele, tak možná tam Tagalog bude. Takže to je taková druhý stupeň utopie, to taky většinou nefunguje. A potom nastává to zkoumání vlastně toho, kde ty data vlastně získáme. Jelikož pracujeme vlastně s partnery a zákazníky, tak jedna z možností je získat přímo ty data od zákazníků, ale v dnešní době vlastně s tím zákazníci mají docela problém, protože těch strašáků, licenčních, osobních údajů a tak dále je taková, že do toho úplně nechcou jít. Potom samozřejmě fungují firmy, které vlastně se zabývají prodejem dat,
My jim říkáme data provideri, ale ti samozřejmě ten daný jazyk nemusí mít. A potom nastává ta nejhorší varianta, to je to, že musíte vymyslet systém, jak ty data vlastně v té dané lokalitě získat. To znamená nějaký ten akviziční projekt, o kterém jsem vám vlastně hovořil před chvíli. Dotaz. Super dotaz. Spíše ne. A možná se zeptám, možná tu otázku vrátím, proč myslíte, že ne? Nemusíte odpovídat jenom vy? Nemusí, ta kvalita může být dobrá, ale uvažujte správným směrem. Možná ještě něco dalšího? Napadne někoho? To taky není problém. Tak já vás nebudu trápit. Takže to nějak začalo znít jinak, tak já se posunu zpátky. Je to tím, že my potřebujeme získat data ze stejného kanálu, jaký bude používat náš zákazník. To znamená, pokud používáte vlastně data pro telefonní hovory, tak neúplně vám dobře bude fungovat technologie, když ji natrénujete z dat ze seriálu nebo z televize obecně. Používá se to spíše jako doplněk a v případě, že těch dat máte skutečně hodně. Ale obecně vlastně technologie se trénují vlastně na datech, které odpovídají vlastně tomu použití toho konkrétního zákazníka. Takže to je ten důvod. A dejme tomu, že jsme ty data nazbírali, a tak je v podstatě koupíme takovouhle krásnou mašinku, ona to všechno přechroustá a při nejlepším z toho máme ketchup. Takže takhle to taky určitě nefunguje, to jste pochopili správně. Ty data vždycky musíme nějakým způsobem vyčistit a připravit vlastně pro ty technologie, aby to fungovalo a teprve potom vlastně spouštíme ten proces toho samotného trénování. Se omlouvám za tu dramatickou pauzu, nic s tím nebylo myšleno. Ale přišli jste v nejlepší chvíli. Takže jsme u konce, máme natrénovaný nový jazyk. Strávili jsme s tím třeba několik měsíců, abyste měli představu, že to není otázka dní, ale je to práce na několik měsíců všech oddělení, které do toho patří. To znamená vývoj, produkt, data a další oddělení, které máme. Máme jazyk, se kterým jsme strávili měsíce a upřímně řečeno, nikdo z nás ve firmě nerozumí vůbec, kdo tam co říká. Na tom to je docela pěkný, když pracujete s něčím takovým, takže je vám jasný, že potřebujeme nějaké externisty, kteří nám pomáhají s tou naší prací. Tak a teď doufám, že jsem to vysvětlil nějak pochopitelně, že jste si z toho něco odnesli. Možná se teď zeptám, než budeme pokračovat dál, jestli máte ještě k tomu nějaký dotaz. Správný dotaz. Standardně to funguje tak, pokud trénujete vlastně technologii pro přepis, tak je odděleně. To znamená, nedělá se to tak, že by byl jeden obrovský model, kde by byly všechny jazyky. Jak bych to vysvětlil, ta náročnost na výkonnost, to zpracování je obrovská a to je ten asi hlavní důvod v tuto chvíli, proč se to nedělá. A nicméně druhá stránka věci je ta, když máme technologii pro rozpoznání jazyku, tak je to vlastně ten druhý případ, že všechny ty jazyky máme dohromady a ta technologie určuje vlastně, jakým jazykem hovoříte. Takže v podstatě obě dvě varianty jsou možné. Děkuji za dotaz. Ještě nějaký dotaz? Než přejdu k problémům.
Super dotaz. Jsou dva případy. Oba dva, co zmiňujete, tak je to dobrá poznámka. Bývají projekty, kdy je to čistě projektově, ten zákazník to chce pro sebe a samozřejmě chápete, že když je to práce několika měsíců, tak to stojí obrovské peníze a málo kdo si to chce zaplatit jenom pro sebe, ale i takové projekty děláme. A ta druhá je to, že zaplatí jenom část, nebo část, jak to říct, zaplatí jenom zlomek toho, co by zaplatil vlastně za jazyk projektově, ale ten jazyk nebo ta technologie nám zůstává, jsme jeho vlastníkem a prodáváme ho dál. Takže super dotaz. Ještě nějaký? Já si přejdu teda k těm problémům. Ještě ty dva dotazy mám tady propisky. Já jsem udělal takovou pauzu, protože těch problémů znáte je spousty. A je jich asi tolik, kolik vidíte lidi na té fotografii. Nebojte se, nebudu komentovat úplně všechny. Mám tady jenom pár. A nicméně chtěl bych zdůraznit, že vlastně data jsou základem vlastně každé firmy, která pracuje s umělou inteligencí a to množství dat, které potřebujete, sebou samozřejmě přináší ty problémy, které jsou s tím spojeny. Mám krásný slide. Co tam asi bude, co myslíte? Bouřka ne, něco jiného? Možná taky ne, ale je tam samozřejmě. Je to nic. To znamená chybějící data. To jsou ty případy, kdy dostanete nějaký nápad z produktu a máte získat data. A jsou to data, které nemá ani ten data provider a nemůžete si je koupit. A potom nastává to, že musíte vymyslet způsob, jak ty chybějící data vlastně získat. Samozřejmě všechny napadne, že si je stáhneme z netu, to už jsem vysvětloval, takže to je taky utopie. Takže my vlastně přemýšlíme, jak vlastně se k těm datům dostat a vymýšlíme projekty na získávání dat. Případně je samozřejmě druhá možnost to, že vlastně data providerovi v podstatě dáte zakázku, aby vám ty data získal. Takže to je v podstatě to, co my děláme, akorát to vlastně nakoupíte od toho data providera. Já si pořád přihazuju ten mikrofon, je docela těžký, když člověk hovoří dlouho. Prý mám něco zaspívat, máme odborníci tady vedle mě. Chvíli bych se zastavil vlastně u dodavatelů dat. No, je to taky taková docela složitá situace. Ono to vypadá, samozřejmě potřebujete data, tak to koupíte od někoho a jste v pohodě. Ono to tak úplně jednoduché není, protože samozřejmě ti dodavatelé dat to také mají z různých zdrojů a někdy ta kvalita není úplně super. Takže stává se nám to, že nakoupíme, dejme tomu 100 hodin nějakých dat a použijeme z toho ve finále, dejme tomu 30 hodin, to znamená jenom jednu třetinu. A to z toho důvodu, že ty nahrávky jsou nějakým způsobem nekvalitní. Nebo je tam nějaký jiný problém. Potom se hodně stává to, že nakoupíme data, která musíme vlastně nějakým způsobem čistit. Většinou, když nakupujeme data, tak je to za velké peníze. A děláme to z toho důvodu, že ty data máte hned a můžete je hned použít. Když děláte akviziční projekt, tak je to většinou otázka měsíce, dvou, tří. Takhle když koupíte data, tak je můžete vlastně hned použít. Problém v tom je, že někdy jsou ve formátu a struktuře, který neúplně vám odpovídá. A z toho vyplývá to, že potom strávíte úplně stejný počet času tím, že ty data vlastně zpracováváte. Další kapitolou jsou výpočetní kapacity. Já úplně tady nebudu zabíhat do toho, do detailu, nebo že bych vám vysvětloval, kolik potřebujeme výpočetní kapacity, ale jenom uvedl bych to tak, nebo řekl bych to, že když trénujeme nějaký větší jazyk, který má, dejme tomu, 1000 hodin, tak ta kapacita nebo ten výpočetní výkon, který k tomu potřebujete, je obrovský a ten model se počítá někdy několik dní, někdy několik týdnů. Tak jenom byste měli představu,
a to jedou servery vlastně 24 hodin denně a kupujeme si to i externě. Ta situace v České republice se postupně nějakým způsobem zlepšuje. V Evropské unii už je to něco lepší. Samozřejmě jsou možnosti v Číně, v Rusku a tak dále. A neúplně chcete vlastně do těchto zemí data posílat aby přešli vlastně přes servery, o kterých úplně nic nevíte. Licence. Licence je takový obrovský strašák, protože je jich neskutečná spousta. Já když jsem poprvé slyšel o licencích, tak jsem si říkal, fajn, tak jsou nějaký jako free, potom něco zaplatíš nebo tak, něco mezi. Ale když potom člověk do toho víc zabředne a zjišťuje, co všechno vlastně, kolik druhů je licencí, jaké jsou omezení, co následuje potom, když vlastně ty data zpracujete a tak dále, tak je to obrovská spousta. A samozřejmě naše oblíbené GDPR, osobní údaje, to je další taková černá skříňka, která pro nás je o to složitější, protože my v podstatě pracujeme z 90% do zahraničí a neúplně jsou dneska sjednoceny vyjádření k tomu, jak můžeme pracovat s daty vlastně mimo Evropskou unii, ve Spojených státech a tak dále. Musím říct, že jsme byli v jednu chvíli před krokem, že si založíme někde pobočku v nějaké jiné zemi, kde bychom data zpracovávali, protože ty věci, které kolem se toho dějou a co všechno člověk musí splňovat, tak jsou ohromný a hledejme zatím jenom peníze. Nás stojí obrovský balík peněz to, abychom vlastně ty nahrávky předělali podle těch požadavků, které vlastně dneska jsou. Ale ať nekončíme úplně negativně, vždy se snažíme najít nějakou tu cestu, kterou bychom šli. My někdy si říkáme, že je lepší udělat špatné rozhodnutí než žádné a nepřemýšlet 3 měsíce, jestli do toho jít nebo nejít a jakou variantu zvolit. Takže někdy děláme to, že prostě se rozhodneme, ať děláme chyby, tak nám to je ve firmě většinou odpuštěno. Když máte podepsanou smlouvu na určitý projekt a potřebujete to dodat do nějakého data, tak některé věci prostě jdou stranou. Nemyslím tím, jako že bychom dělali něco nezákonně, ale musíte se pro něco rozhodnout. Takže tohle byly vlastně všechny informace, které jsem vám chtěl říct vlastně k datům a vůbec k tomu, k těm technologiím, se kterými pracujeme. A jak jste zjistili, tak v podstatě je to nekončící proces. To znamená, když dodáme Tagalog, tak produktové oddělení nebo nějaký zákazník přijde s něčím dalším, se kterým vždycky koukáme na to, co to vlastně vůbec je, jestli nám nenadávají. Takže je to takový nekončící proces a musím říct, že je to na druhou stranu strašně zajímavá práce, protože se dostanete k věcem, ke kterým se vlastně standardně asi normální člověk nedostane. A tohle je poslední slide a potom necháme prostor dotazům. Ten náš cíl mého vlastně oddělení nebo potažmo vlastně naší firmy je to, abychom vlastně měli dostatek dat k tomu, aby se to stalo naší konkurenční výhodou. To znamená mít data, která nekoupíme od data providera, ale uděláme si sami nebo zadáme na zakázku a ty data zůstávají nám. Takže to je vlastně takový nějaký cíl mého oddělení, abychom měli dostatek dat pro ty nápady těch produkťáků, případně obchodňáků, kteří chodí za náma se šílenými nápady. Takže jsme na konci prezentace a pojďme na dotazy. Ptejte se na cokoliv. Ale máme. Udělala jste si, vygooglila jste si to aspoň? Konkurenci samozřejmě máme.
Bylo by to fajn, kdybychom byli, jak se to říká, v modrém oceánu. Monopol. Tak musím říct, že v některých částech jsme spíš v tom červeném oceánu, kde té konkurence je až příliš mnoho a právě se snažíme najít ty mezery, kde je ten modrý oceán ještě. Takže konkurence určitě máme. Ale myslím si, že nás vždycky potěší, že jsme v podstatě v úzovkách malá firma z Brna, která takhle dodává vlastně významným institucím, jak z toho vládního sektoru, tak i z toho komerčního. Pokud jste si vygooglila ty firmy, tak jste možná zjistila, že to jejich portfolio je docela široké. Oni mají docela jiné typy i produktů, takže to není jenom o té hlasové biometrii a o té analytice. Ale například firma Nuance, která je obrovský konkurent, tak si představte něco jako Google například, tak oni mají i kosmetické prostředky, i medical věci. Jo, takže vlastně to mají docela rozmanitý, když to my se fakt jako soustředíme vlastně na úzkou, nevím, kolik je z vás tady ekonomů, ale tomu říkáme NIKA, což je takový jenom úzký vlastně, úzký pruh toho, co děláme, na to se zaměřujeme. Takže tak. Ještě se mají na něco zeptat. Já bych jenom doplnil k tomu, protože tady zaznívaly hodně ty kontaktní centra, tak jenom byste měli představu, že to nejsou jenom kontaktní centra, ale hodně zakázek máme i z vládního sektoru, vlastně z vlád a jiných typů složek vlastně státních, bezpečnostních, nemohl jsem přijít na to správné slovo. Takže jenom pro doplnění, abyste si nemysleli, že děláme jenom kontaktní centra. Děláme i v podstatě tenhle segment. Takže další dotazy? No, jak to myslíte? Ti, co mají vystudované PhD, anebo ti, co jsou i na univerzitě stále? V současné době v rámci majitelské struktury jsou tři akademici. Z toho jeden je full time, takže 100% u nás, a dva jsou na FITu. Z toho vlastně oba dva využíváme pro externí konzultace, takže vlastně náš vývojářský tým za nimi chodí, tráví tam s nimi čas a vlastně učí se vlastně novým věcem, takže takhle využíváme. A pak jsou tam ještě někteří, kteří mají vystudovaný doktorát a jsou zvenčí, ale neřekla bych, že jsou akademici, například já. Další dotazy? Klidně i na firmu nebo cokoliv. Na nás radši ne. Musím říct, že zatím je takový stav, že bychom byli rádi, kdybychom znali nějaký soudní spor, protože bychom z toho se mohli od něčeho odpíchnout. V současné době je to tak, že je nějaká legislativa, ale aby se vám někdo vyjádřil ke konkrétním dotazům, tak to úplně nefunguje. Takže ani my, ani nevíme zatím o podobné firmě, která by měla nějaký problém s daty. Popravdě za můj tým musím říct, že se na ty věci těším spíš, i když to je takový pro nás staršák. Ale v podstatě to znamená, že budu vědět, jakým způsobem mám postupovat. V současnosti je to hodně takový obestřeno mlhou, kterou jsem tam měl vlastně nic. Je to tak, že nevíme odpovědi na základní otázky. To znamená, pokud zpracováváme data, které jsou mimo Evropskou unii a zpracováváme ji v Evropské unii, jestli se ty zákony na to stahují nebo ne. A pokud budu mimo Evropskou unii a budu zpracovávat data z Evropské unie a tak dále. Takže u některých věcí je to jasný, u některých ne úplně, nebo ty vyjádření je to nejednoznačné.
My nepracujeme v cloudu. To je jako první věc, což je docela důležitý říct. A za druhé, my data, které vlastně jsou v rámci government sektoru, tak my je vůbec nezískáváme k nám. Pokud potřebujeme, no pokud oni potřebují práci na těchto datech, tak my musíme vždycky jet k ním. Zároveň samozřejmě, že pracujeme pod etickým kodexem, který máme vlastně podepsaný obou straně, takže v tomto jako úhlu pohledu zaprvé jsme firma, která si to ani nechce dovolit, chceme být právě tím etickým článkem toho celého, takže my bychom si to z naší strany vůbec nedovolili, ale i z té druhé strany, tohle jsou tak citlivá data, že to jako k nám ani se prostě neprosije, jo? To my ani nemůžeme. Já možná jenom doplním k té otázce. V podstatě nám se velice stává vlastně u obchodních případů, že tu naši pozici díky tomu to vlastně jako berou naši zákazníci jako naši konkurenční výhodu. To znamená, že nedodáváme do zemí, o kterých nevíme, co se tam děje, nebo s těmi technologiemi, jak pracují. A zároveň nejsme ani na jedné straně. To znamená, nejsme, jak to říct, v Americe, nejsme ani na tu druhou stranu, takže jsme někde uprostřed Evropy. A myslím si, že naši zákazníci to vnímají velmi pozitivně a dávají na to velký důraz. Ptají se na to samozřejmě a zkoumají ty věci. Nebudu vám lhát v tom, že naše technologie jsou využívány i právě pro ochranu státu. Teď nevím. Teď omlouvám se, teď jsem úplně. Tomu asi se nebudu vyjadřovat, nevím, jakým způsobem já můžu zajistit, že nějaký stát nesleduje všechny své občany, bohužel tohle nevím, nebo neumím na to úplně odpovědět. My nemůžeme říct, jako nikdy neříkej nikdy, ale zároveň tak, jakým způsobem my k tomu přistupujeme my, je to, že prostě ten náš software opravdu pomáhá k tomu, abychom zabezpečili spíše ten stát a ne, abychom sledovali někoho dalšího. My bohužel nemůžeme zaručit to, jestli to někdo nepoužije jinak, ale zároveň my v rámci smluvních dokumentů etického kodexu, tak tam vlastně máme věci tak, jak se to jako má využít. Ale to je to stejné, jako když dáte dítěti telefon a prostě řeknete mu nedívej se na něco a on se stejně podívá, jo? Takže jako my to nemůžeme zaručit, ale chováme se a děláme všechny kroky k tomu, aby prostě se toto nestávalo. Ale jako my jako malá firma, která prostě dodává ten software, tak samozřejmě to nezaručíme. Sice jsme osočováni, ale my to jenom dáváme na to, abychom spíše zabezpečili všechny kroky k tomu, aby prostě jsme chytli nějakého třeba kokainového mága, nějakého v Kolumbii, když teďka máme tu Latinskou Ameriku. Ale jako nemůžeme to stoprocentně zaručit, protože my tam s nimi nejsme. Jo? Bohužel. Já jsem zrovna chtěl uvést ten příklad zbraní a potom jsem si říkal, jestli to rozmyslím, ale když to načínáte, tak je to v podstatě to stejný. Takže nějaký další dotaz? Ať nekončíme u zbraní. Strategie, to je moje. Ne. Jo.
Pro komerční sektor to máme udělané trošku jinak než pro ty vládní. Co nám funguje vlastně, kde oslovujeme, jak je vyhledáváme, tak to jsou hodně konference, protože oni se hodně vlastně scházejí společně, jsou to takové komunity vlastně lidí, kteří se baví, co jsou ty novinky vlastně na tom trhu, co můžou využít a tak dále. To, proč si nás vyberou, je to, že oni v podstatě zajímají dvě věci. A to je přesnost, čili přesnost toho jazyka, přesnost toho rozpoznávání, přesnost přepisu toho textu a rychlost. Tyhle věci jsou vlastně nejdůležitějším jako aspektem a pak samozřejmě je zajímá, jaké jazyky máme, protože ne všechny firmy mají všechny jazyky a ne všechny je mají kvalitně do určité míry, takže například ano, angličtinu určitě třeba možná má lepší jiná firma, protože jsme přece jenom v České republice. Zase na druhou stranu další jiné jazyky máme na třeba češtinu, máme na takové úrovni, kterou prostě nikdo nemá, protože samozřejmě jsme tady jako jediní. Jo, takže je tam více parametrů, hraje v roli cena, samozřejmě hraje roli to partnerství, ten vztah jako takový, který si udržíme. A o tom asi, jak je vyhledáváme, by mohli říct obchodníci, ale to, co já vím, tak nejenom, že to jde z marketingu, což je generování nějakých lídů, ale je to o tom, že ti naši obchodníci fakt sedí u počítače, podívají se na všechny konference vlastně po světě, máme to rozdělené podle nějakých jako regionů. A vlastně hledají si zajímavé konference jak na B2B, tak na B2G. A vlastně podívají se vždycky třeba minulý rok, co tam byly za firmy, oslovují je, dělají normálně cold emailing klasický, pak jsou nějaké cally, pak se tam jezdí a vlastně ten prodejní cyklus od prvního oslovení do vlastně nějaké, dejme tomu, faktury roka půl zhruba, což je dost dlouhá doba. No. Ještě někdo nějaký dotaz? Já asi udělám to, co se nedělá, já tu otázku vrátím zpátky, ne konkrétně na vás, ale na všechny. Jestli byste někdo řekl nějaký nápad, jak byste sbírali data na Filipínách? Super, tak tím. Ale bohužel většinou, já jsem ještě takhle pořádně nikde nebyl. Takže ano, obchodníci to tak dělají, že letí do... Pojďme se nad tím trošku zamyslet, zkuste něco vymyslet, jakým způsobem si myslíte, že lze, nemusí to být Filipíny, jakákoliv země, jak byste sbírali data, klidně tady v České republice. Takže ano, to je ta nejjednodušší varianta, to znamená, když nevíte, tak to někomu zadáte. Že jo? A problém je v tom, že vás to stojí násobně víc, než když si to uděláte sami. A já uvedu takový příklad, dělali jsme například sběr dat v Kolumbii, v Bogotě, tuším, Bogota to byla. Ani jeden jsme tam nebyli, ani nikdo z našeho týmu tam nebyl. V podstatě jsme si najali lidi, kteří nebo agenturu, která měla vlastně externisty, kteří oslovovali lidi na ulici a v podstatě za nějaký poplatek nebo nějaký dárek s nimi udělali pár hovorů a ty je vlastně nahráli. Takže je to jedna z variant, kterou vlastně takhle natvrdo jdete a oslovíte lidi, jestli za nějakou cenu jsou ochotní s váma udělat nějaké krátké nahrávky. Takže je to jedna z variant, kterou vlastně děláme. Těch lidí bylo, tuším, těch nahrávek jsme měli kolem 1000, ale byl to spíše zkušební projekt. Rozjíždíme víc takových projektů, přemýšlíme o těch možnostech. V
podstatě jeden z dalších věcí, které se dělají, tak v podstatě zadáte zakázku na nějaký server a la freelancer.com, že chcete za nějaký obnos, aby vám vlastně lidi zavolali, nebo že budou voláni a dostanou za to nějakou úplatu. Takže v podstatě takovýmto způsobem to funguje. Případně v jednotlivých zemích máte už nějaké kontakty, protože jste tam dělali nějaké projekty. Takže to znamená, my když bychom dělali teď znovu Bogotu, tak už tam máme nějaké kontakty, ví, jakým způsobem to funguje, že ty nahrávky nějak nezneužíváme a slouží čistě pro to trénování technologií, ze kterých vlastně tyhle nahrávky nebo ty data nejste schopni žádným způsobem vlastně získat zpátky. Přesně tak. Takže vlastně pokud chceme tyhle data, tak je získáme vlastně u těch lidí, že se zeptají vlastně i na tyhle věci, ale je to tak, že některá data sbíráme jako pro konkrétní účel a ty ostatní věci nás nezajímají. To znamená, daleko zrychlíte ten proces a nepotřebujete vidět, jestli ten člověk je muž nebo žena, nebo kolik mu je let, ale potřebujete čistě nahrávky. Jsou projekty, kde potřebujeme vlastně krátké nahrávky, představte si třeba desetisekundové, ale jsou projekty, kde potřebujeme třeba minutu a půl nebo dvě minuty, aby tam bylo řeči. Takže... Jo. Má to vliv na to, jakou konkrétní technologii vlastně trénujete a jaká data potřebujete. To znamená, pro, dejme tomu, přepis potřebujete více dat a hodně řečníků, tak abyste neměli, já nevím, pro konkrétní jazyk, abyste neměli 10 řečníků, kteří mají nějaký charakteristický hlas a ta technologie se naučí na tom, že umí rozpoznat perfektně těchto 10 lidí, když budu potom přepisovat nahrávku, ale těch lidí potřebujete v podstatě tisíce, abyste měli nějakou představu, kolik je to v objemu vlastně lidí a těch nahrávek máme jazyky, které máme trénováno s více než 1000 hodiny vlastně samotné řeči, tak jenom byste měli představu, jaký je to obrovský objem dát. Ještě něco řeknu. A jenom doplním, abyste měli i představu o tom, kolik máme vlastně dat. Takže pokud byste ty nahrávky poslouchali za sebou, tak je to několik let, byste poslouchali vlastně ty nahrávky, tak jenom byste měli představu a máme je čím dál víc, takže strávili byste s tím pěknou řádku let. Romane, mě by zajímalo, já ti dám taky otázku. A to nejsou jen studenti. Ne, nemáme. Právě proto. Mě by zajímalo, kolik vlastně hodin audia potřebujeme k tomu, abychom zhruba natrénovali docela dobře nějaký jazyk. To si nikdo nezeptal. Děkuji za otázku, nedostaneš propisku ani balonek. Ono to hodně závisí na tom, jak kvalitní chcete mít ten jazyk. Je to jenom o financích. Jednoduše si spočítáte, kolik stojí 100 hodin, kolik stojí hodina, kolik stojí 1000 hodin, případně 10 000 hodin. My máme vlastně takový základ, když si říkáme, že má smysl se tomu věnovat, a to je 100 hodin. To znamená, začínáme na 100 hodinách a říkáme si, že to má smysl do toho dát tu úsilí toho vývoje a ty peníze, co nás to stojí vlastně v tou prací, kterou vlastně, jak jsem vám říkal, ono to není otázkou týdne, ale jsou to většinou měsíce. Takže ten základ si říkáme 100 hodin. Problém je v tom, že pokud chcete tu technologii lepší, nebo takhle na 100 hodinách dokážete tu technologii natrénovat tak, že potom pokud přidáte dalších 100 hodin, tak ona se vám dvojnásobně nezlepší. Ten další progres je až kolem 1000 hodin, aby ten rozdíl byl nějaký zásadní. Takže ty fakt kvalitní jazyky, které máme, tak máme od 1000 hodin a výš, tak jenom abyste měli představu. Takže ten základ je 100 hodin a ty kvalitní jazyky máme od 1000 hodin výš řeči.
Nejlepší by bylo, kdybychom měli data jako Google, to znamená, máme tisíce, statisíce hodin dat a tam to samozřejmě ovlivní. Správně jste říkal, že na to má vliv i tyhle věci, které jste zmiňoval. Zároveň existují jazyky, kde se mísí vlastně v těch pohraničních oblastech ty jazyky, takže to jsme teď zrovna dělali novou generaci nizozemštiny. U jednoho zákazníka ten skákal radosti, říkal, že nám to perfektně funguje, a tak jsme byli rádi a poslali jsme to druhému partnerovi nebo zákazníkovi, který říkal, že to je absolutně na nic. A to je ten důvod toho, že v podstatě ty rozdíly třeba konkrétně v Holandsku jsou obrovský. Ten vliv vlastně francouzštiny, případně dalších jazyků je obrovský a ty rozdíly vlastně v jednotlivých oblastech je velký. Tam potom nastává to, že potřebujete těch hodin co nejvíc, abyste vlastně těmhle věcem zabránili, aby ten model byl kvalitní. Ale super poznámka. Na žádném jazyce nedosáhnete 100%, to je prostě jenom utopie, protože vznikají pořád stále nová slova, nové firmy, nové produkty, nová slovní spojení, takže ten jazyk se pořád vyvíjí. Vy sami víte, že některé, kdybychom vám tady pustili nějaké texty před 100 lety, tak spoustu slovům byste ani nerozuměli. A to je ten důvod, proč vlastně vyvíjíme stále nové generace. A co se týče té přesnosti, my pokládáme za nějaký úspěch, pokud ta technologie má úspěšnost nad, dejme tomu, 75%, 80%, kdy je to potom o diskuzi s tím zákazníkem, abychom mu vysvětlili, oč jde. Ono většinou zákazník přijde, že chce 90% přesnost a potom zjistíte, že když se ho zeptáte vlastně na co to chce, tak on to chce třeba na vyhledávání klíčových slov, která vůbec s přepisem nesouvisí. V podstatě ty technologie jsou oddělené. Když vyhledávám klíčová slova, tak nepotřebuji k tomu přepis. Ta technologie trošku funguje jinak. A někdy my musíme hodně korigovat ty požadavky zákazníků a ptát se jich, co vlastně, nebo my jim potom říkáme, co vlastně chtějí. My máme rozdělený na jako kdyby territories v podstatě, rádoby 3 a máme jich zhruba 30 teďka. A některý samozřejmě máme v tom top, kde máme fakt jako tip-top, kde jsme si jistí, že konkurence třeba je nemá tak přesný a pak je druhá a třetí třída a je to vždy podle toho, jací zákazníci přijdou, co hodně potřebují, jestli se vlastně ty jejich požadavky, ty potřeby neliší a potom jak kdyby dodáváme. V podstatě my máme dva nejlepší jazyky a to je čeština a angličtina. Čeština je jasná a ta angličtina je z toho důvodu, pokud máte nějakého zákazníka ze zahraničí, tak první, co na čem to chce porovnat, je angličtina a potom chce svůj jazyk. Takže v podstatě to je důvod, proč máme angličtinu a češtinu. A druhý důvod je k tomu ten, že těch dat pro angličtinu je obrovská spousta a není problém data sehnat a docela levně, takže to je taky ten důvod. My jsme ho nedělali, to byl jenom příklad. Legrace jsou arabštiny. To si myslím, že je horší než tagalog. Docela zábavný jsou jazyky, nebo takhle řeknu, nedávno jsme náš tým opravoval nějaké věci pro trénování, pro jazyk, kterému jsme ani nikdo z nás nerozuměl. A v podstatě jsme to dělali tak, že jsme si ty věci dohledávali, překládali tam a zpátky a něco upravovali. Byl to zážitek, když nevíte vůbec o tom, co ti lidé o čem hovoří a snažíte se tam nějak upravit, protože vývojáři vám data vrátí zpátky, že to není tak, jak si představovali. A já musím říct, že ke konci už jsem poznal, kdy říkají, jak se jmenují, anebo že tam nenadávají. Rozhodně to je zajímavá zkušenost.
Ono hodně záleží o tom, co jsem tady zmiňoval, z kolika hodin je to natrénováno a záleží to na tom, jak se dají sehnat data a existují způsoby, třeba u těch projektů míváme situace, kdy nám zákazník poskytne data a ta cena tam potom jde řádově dolů. Ale kdybych měl zodpovědět u těch 100 hodin, popravdě snažíme se ty projektové věci, nebo snažíme se těm projektovým věcem vyhnout. To znamená, když máme zákazníka, který chce fakt nějakou specialitu, tak si za to necháváme, řeknu to na rovinu, hodně zaplatit. Tak, aby se nám to vyplatilo, protože je rozdíl, když natrénujete jazyk, který víte, že prodáte 10x, a je rozdíl v tom, když zákazník přijde z Tagalog a víte, že ho určitě neprodáte po druhé, nebo je tam malá pravděpodobnost toho, že ho neprodáte. Takže v podstatě si to vemte, že když trénujeme klasický jazyk, kde vidíme ten potenciál a vynásobíte to, dejme tomu 10, tak je to ta částka, která je vlastně ta výsledná. A jinak nejsem obchodník, takže bych se nerad vyjadřoval nějak cenám, nebo jenom pro vaši představu, když je to projektově, tak dejme tomu, je to řádově třeba 10x víc. Ceníku, jo, tak já tady nejsem obchodník, ale teda já to nějak s váma vyjednám. Máme zhruba nějaké samozřejmě ceníky, vždycky, když je to nějaký speciální produkt, speciální jazyk, tak tam nejenom, že k té technologii vlastně dáváme plus tu cenu toho jazyka, s tím, že počítáme samozřejmě nějaké jako mendeje na zpracování toho jazyka, počítáme z toho, kolik třeba mendejů se nemůžou vlastně vývojáři například věnovat tomu, co máme v rámci planningu, takže to nějakým způsobem propočítáváme tak, aby nejenom nám to zaplatilo náklady, ale samozřejmě tak, aby jako jsme na tom taky vydělali. Jo, takže ceník nemáme. A čím horší a dostupnější data, tím je ta cena vyšší. Ale to je stejně jak s luxusním zbožím. Ještě možná doplním, většinou to bývá tak, že zákazník nepoptává jeden jazyk. Většinou to je kombinace více jazyků, případně více technologií. Takže ono od toho se i odvíjí cena. To znamená, pokud zákazník chce nějaké širší portfolio technologií, tak ta cena je úplně jiná, než když chce jenom konkrétní jednu technologii, ale to asi je logické. A ještě bych možná doplnila k té ceně je to, že taky samozřejmě přemýšlíme, jestli je to jako kdyby jednorázový projekt jednou zaplatitelný, anebo jestli je to třeba nějaká spolupráce na 2 až 3 roky, protože tím pádem samozřejmě nebudeme tu cenu šponovat nikam do výšky, ale prostě dáme to tak, aby se to nějakým způsobem rozprostřelo mezi ty 2 až 3 roky, protože pro nás je to samozřejmě potom jako zajímavější. Velký. Tak jako kdybych to vzala třeba z té mojí pozice, kdy vlastně já řeším lidi hodně, tak není dostatek vlastně vědců, není dostatek těch lidí, kteří s tím mají zkušenost. Je to fakt jako hodně vlastně unikátní věc, takže vůbec tahat ty lidi vůbec ze zahraničí je hrozně, hrozně těžký, takže to je, co se týče lidí. Samozřejmě, co jako můžou být překážky, je to, že prostě bude nějaká další konkurence, což je jako normální věc, technologicky. Určitě, jasně. Myslíme si, že ta výzva další je jít někam typu voicebot, chatbot vlastně, což jsou vlastně další nový technologický trendy. A další trendy jsou jako typický IoT, smart home. Asi všichni jste viděli reklamu na pojištění, kdy prostě tam přišli a řekli kafe a tady tohle, tak je to vidí na nějaké krátké budoucnosti a musí se tam pořešit nějaké věci právě v rámci GDPR a ovládání a tak dále, aby to nebylo použité někým jiným.
Takže určitě tady tohle jsou jako výzvy, vlastně ta digitalizace celková té společnosti, kdy se to bude prostě používat celkově a lidi nebudou chtít prostě jenom pořád takhle něco dělat s tím prstem, že jo, ale pro ně bude vlastně mnohem příjemnější uživatelský jít a vlastně to všechno ovládat hlasem. Takže to je něco, co kde to můžete vidět a může to být v retailu, v Industry 4.0, může to být vlastně ve všech odvětvích, kdy vlastně my nejdeme jako kdyby vertikálově, ale my jdeme spíš horizontálně do těch vlastně odvětví. Vyhrnit se do kávy. Správný dotaz. Tentokrát nebudu vracet otázku otázkou. A pokusím se nějak edukovaně zodpovědět. Těch důvodů je víc. Ten první je ten, že technologie se čím dál vyvíjejí. To znamená, vy když natrénujeme třeba teď jazyk, tak za 2 roky budeme, co se týče technologií nebo toho, jak ty technologie vyvíjíme, budeme úplně někde jinde. Takže to je první bod. A druhý bod je ten, zase se to odvíjí od poptávky. To znamená, pokud o ten jazyk je zájem a máme stále zákazníky, tak samozřejmě jim chceme poskytovat nejlepší technologie. Takže to je vlastně ten druhý pohled. Takže vždy je to o tom si říct, jestli chceme jít do nové generace vlastně toho jazyka nebo té technologie a co nám to přinese. My teda nesmíme říkat úplně názvy společnosti. Co řešíme hodně v Latinské Americe, tak v podstatě tam rozvíjíme nejvíc teďka biznis vládní, takže náš vlastně obchodák lítá do Jižní Ameriky, projíždí tam vlastně všechny a přes partnery v podstatě prodává tu biometrii, jo, tam vlastně nejvíc. A potom jako další vlastně odvětví je forenzik, což je ještě úplně jako vyloženě, jak jste viděli ten soud, tak vlastně forenzní experti, kteří pracují dále s těmi daty. Takže to jsou teďka naše největší zakázky vládní vlastně pro bezpečnostní složky. Jo, hodně hledání vlastně zločinců a tyto věci. Takže biometrie nejvíc. Jo, a to vlastně můžeme říct, že? A pro Škodovku děláme taky. A pro Honeywell taky. Tak tohle jsou takové jako spíš malé, kde teďka začínáme pro ten komerční sektor, kdy opravdu jako ovládání vlastně třeba letadel nebo automatizace a ovládání věcí vlastně v těch velkých továrnách, kde je hluk hrozný, tak vlastně tady toto teďka hodně řešíme. Já možná jenom doplním jeden jako takový use case, abyste jenom věděli, o čem to třeba i je. Představte si obrovský hluk vlastně v halách a máte na uších sluchátka, abyste vám nepoškodil sluch. Nicméně, když na vás mluví kolega, tak aby vlastně ty sluchátka rozpoznali, že to je řeč, že to není hluk a v podstatě vám přehraje ten zvuk do sluchátek. Takže to je třeba použití teď věc, na které pracujeme. Tím bych to asi uzavřel. Mám tady pokyn, že už musíme končit. Takže moc děkujem. Moc děkujem za dotazy. Já jsem trošku měl strach, že se nebudete ptát, ale musím říct, že jsme se tady s Marketou ke konci hodně zapotili, protože jste se ptali správně. Takže moc děkujem. A kdybyste ještě cokoliv potřebovali nebo chtěli se zeptat, tak klidně přijďte osobně. Díky moc.